mi papíry nechtěl. Peklo na sadech. No a jak tam bylo? Vystoupíš ze 4 a půjdeš. Vystoupíš a půjdeš prostě. Abyste mi to ujasnili. Prostě vystoupíš buď ze 4 nebo ze 2 nebo z 1. Znamená, že můžeme čekat si poslát. Jaký? No, to je to všech hospod. Proč? Já nevím. Filipe. Filipe, to chováš. Ukaž, jak Filip hraje na kytáru. Ne, to radši ne. Mě pak zabil. To budeš ukazovat, ne? Jo, ukaž to. Já mu to ukážu. No vůbec. Já ho někdy natočím. Tak jo. Až bude hrát. Možná je zase až na Silvestra. No, ty zpívej sex, ty vole. Ty držu. Klidně pej. Mě vyplidou. Jsi tak trapné. Jsi taky ze Savárny. Taky přijde. Teďka ne. A ty? Nejchytřejší. Proč ne? Tak aby to umné, kurva. No právě, vidět. Tam jsou ty nejchytřejší. Počíma. Já jim přijde trochu zavitru. Budeme dát to za všechny. Tady ale nejde Jde do rytmu, ne? No dobrý. Jo, ale ty mu to pošleš a on to ukáže svý mamince, to ukáže mý mamince. Myslím, že ty si svým mamince ukázal, jak tam sedí Denisa s tím poštrářem, vole. To ukázal mámě, že jo? Nebo tátovi. Jo, mamince. Já jsem to říkal. Třeba říkal. First debil. Ne, to asi ne, já ne, já jsem. Když to snad musí být přebírat. Je radu, no. To chováš.